Obsahem druhé lekce bude opakování z předchozí hodiny a základní fráze pro orientaci v prostoru. Opakování zabere asi 10 až 15 minut a můžeme k němu využít aktivity z minulé hodiny, například hru Kdo to je, anebo věci, které jsme si vyrobili, jako například vizitky, anebo postavičky, které budeme představovat. Zároveň je možné také využít domino nebo levou zadní, kde některé ty fráze jsou připojené k nějakým obrázkům, postavičkám a můžeme je společně číst. Ale můžeme zůstat, tak jak říká Eva, u toho, co jsme si vyrobili. Teď se podíváme opět na to, co je obsahem druhé lekce. Opět všechno napíšeme formou dialogu. Takže například, co to je? To je lepidlo. Kdo to je? To je Emma. Kde to je? Vpravo, vlevo, nahoře, dole? Zároveň v téhle lekci můžeme Učit negaci. Takže se ptáme dvojím způsobem. To je tuška, přičemž ukazujeme lepidlo. Odpověď zní: Ne, to není tuška. Případně ukazujeme tušku a ptáme se, jestli je to tuška. To je tuška. Ano, to je tuška. Tohle všechno je napsané na tabuli, aby se dítě orientovalo v tom, co se právě děje. Další forma? Ty jsi Igor, přičemž ukazujeme na Ivana. Ne, nejsem, jsem Ivan. A nebo ukazujeme na Ivana a ptáme se stejně. Ty jsi Ivan? Ano, jsem Ivan. Naučíme se čtyři slova. Pastelka, lepidlo, učebnice, sešit. Proč právě tato slova? Pastelka končí na A, je to ženský rod. Učebnice končí na E, je to ženský rod. Sešit končí na konsonant a je to mužský rod. Lepidlo, nejtypičtější koncovka pro střední rod a to O. Tyhle věci si nejdřív pojmenujeme a zkoušíme výslovnost. Pak se ptáme dětí, co to je, co to je, co to je. Aby to bylo trošku hravější, zkusíme zapojit hmat. Dítě zavře oči a my mu dáme do ruky Něco? A zeptáme se, co to je? Mm, to je pastelka. Ano. Co to je? Mm, sešit? Ne. To je lepidlo? Ano. A takto postupujeme s každým dítětem, a touto hravou formou můžeme pracovat i s malými dětmi, i s těmi většími. Pozor na podvádění. Můžete zkusit zavázat oči případně to dítě otočit, aby ty ruce dalo dozadu. A tam už podvádět nemůže. Jakmile máme věci osvojené, tedy umíme vyslovit učebnice, sešit lepidlo a pastelka, můžeme zapojit orientaci v prostoru. Máme na papírku nebo na flipchartu napsáno vpravo, vlevo, nahoře, dole a trénujeme dialog, který máme napsaný na tabuli. Kde to je? Je to? A nebo kde je sešit? Sešit je v pravo nebo vlevo. Po skončení aktivity si všechno zapíšeme do sešitu. Pro mladší školní věk stačí, když si zapíšeme jednotlivá slova a také formu dialogů. Pro starší školní děti už můžeme používat gramatické tabulky. V tuhle chvíli dítě umí vyčasovat sloveso být v přítomném čase v singuláru v jednotném čísle. To znamená, že by to mělo mít napsané někde v tabulce. Já jsem, ty jsi, to je, já nejsem, ty nejsi, to není. Teď si ukážeme zmiňovanou formu dialogu a zároveň práci s chybou. To je pastelka? Ne. Ne. Ne, to není pastelka. Mm -hmm. To je pastelka. Ne, to... Není pastelka. Mm -hmm. Zhruba takto, když to dítě nereaguje tak, jak my potřebujeme, tak ho můžeme navést tím, co máme napsáno na tabuli. A potom mu to zakrýt a zkusit to bez té podpory na tabuli.